Your cruel device, your blood like ice. One look could kill my baby. Takže čus lidi z Gaujásky Týk, to je společně se Šukem. Oj. A dneska jdeme na týždně. Je tady jedna spadná zpráva. Byl tady Lua Error a smazalo nám to save. No, nesmazalo, já jsem ho spíš usnosil. Ne, posek. Ale no tak. Máme tady obnovu traktoru, no. Pak ještě s Šukem musíme vyřešit toho case. No, tak tejto pole není sklizený, ale stejnak já chci udělat, že se sklidí úplně všechny pole, ale pořád jo. Orace nebude vůbec, má podmítka jak v reálu. Možná jenom něco menšího. Možná něco menšího. Já potřebuji brambora. Bych vzal tady ten... Co? No nic, ne nic, nic. Teď to jsme orali, vole. No právě. Takový osoba. Zapnu si AVDčko. A s AVDčkem to jede pomalejš. Ty mám viděl jsi to? Ne. Jsi to by nic? No. Aha, tak nic. Ty jsi mám přivrátil, ne? Ne, dohodil jsem ti ten, no, víš tu, do toho smyku. Drifting, vole. Víš co, já jsem tě tlačil asi, nevím, tu rovinu tam kolem toho pole. A teď jak tohle tam byla zatáčka, jak jsem ti to hodil takhle do smyku. Tak nic. Půjdeme tady na tu 21, ne? Jo, ale nevím, to je jedno. I am professional. To je H-man, že? Jo. Jo, pač je to tmavé. V desátém dílu měníme mapu. Co, už máme teprve teď, on se je třetí, čtvrtý, ne? A už jsme udělali úplný hovno. Možná v 15. Že se děkí. Je to ok. Budeš dělat potom řádky, nebo budeš celou dobu prášit? Budu dělat potom řádky. Ty vole, jak je pl. Co? Měli nahodit ten sundy. Vystup. Tak já tě ho zkusím portnout. No, zkus to. Jde. Jo.
já pokračuju ve svých dní. S naším malinkým kombajnem. To je drobeček. Co? Že je to drobeček? No jas. Milášek mám že. To objedu dvakrát, víš co? A pak pojedu Rusek a pojedu. Čoku, víš, že nebudeš stíhat. Jo. Budeš jen lítat sem tam. Natáčíme do kopy nějakých 6 minut. A já jsem si stopky zapnul pozdě. Teď já si tři díly budu za sebou už ne. Bude jak u Šoka, aniže Šok má prostě tak jednou kampaň. Wow, to byl bug. Bug? Já jsem ani nepocítil, já jdu normálně půl klinu a teď. Tyba, já jsem si nevzal cigák. No tak dávaj. To je hovado. Já to nechám jet a já si skočím ve cigák. Já mu neuhnu a bude mít na to. Bude mít na, když má na svědomí umrtí člověka. Co je tady? Tak nic, no. Prostě jenom projedeš. Okay. Ještě sušenku jsem si chtěl vzít. Taky jsem měl. A když ho budu stíhat, tak se mu fenda. Tady ta rychlost. A když nebude stíhat i s fendem, tak děj si víčku. Až na to. Co? Jej. Kámo, tak rychle v životě jsem neutíkal. Já musím totiž se běhnout dvě patra dolů. Pojď vysypej mě teď. Ještě jenom startu. Ve vypni ty majáky. Ty máte mi nás už takovou. No jako, kdyby nezatěžovali, tak je to dobré. No.
Vidíš, jak klesá pomalu ta vlečka? Jo, koukám. Teď už je na tom, na doraz úplně. Ba ne, klesá furt ještě, aha. A kurde, to jsou nervy, toto. Nenervuj se, nebo ti praskne žilka a budeš tát nohu. Praskne ti CFka, vole. Žilka. To je jedno. Je to samý. Kámo, já s tím lítám 8,4 a ztráty 1, vole. Si nebudu jsem trubku obětev. To je trub. Co tu trubáš? Nebékaj tu. Kámo, viděl jsi 22 Jump Street? Ne. Tak často se podívej, bo jich chci 20. Tu už je to v češtině? Myslím, že jo. No. A viděl jsi 20 na Jump Street? Jasný. To byl epic film, ty vole. Jsem to viděl poprvý, kámo, já jsem se chystal smíchy až na to. Čau, mámo Šmitová, čus, táto Šmité. Zasraná věda. Ne. Jak tam udělali tu kalbu na to, byla epic. Jo. Takový, to je dost nechutná trojka. A... Jo? Tak a taky. A ve dvojce. Víš, jak je tam ten Černoch, jak je vede? No. Kapitán. Tak ve dvojce. On ten... Schmidt. Víš, ne, ten malej, ten tlustej. No, no. No, tak ten vojde jeho dceru. Toho Černocha, ne, a on o tom neví, ne? A pak to zjistí, kámo, takový nervy to má. Jo, moje videa se budou pohybovat v okolo 40 minut. Tolik? No. No to mám zrendlý, já jsem uploadlý za chvilku. Během hodinky uploadlý. Šok je lémra. Ještě si na to odtroubil. Myslíš, že na celou násypku bych tě naplnil teďka? Ne. Pač předtím jsme nějakých 70-80%, ne? Dal jsi mi 45%. Takže naplnu. No tak jako ten bod teď jo, ale jakože na jeden zátak ne. Ne. Teď jo, to budou tak dvě násypky, víš co? No, má nějak 13 tisíc, ne, kapacitu celkovou. No, 13,5. No, a já mám 25 nebo 35, teď nevím. No, tak na dvě násypky teď dám, to bude mít 25. Když ten tký nápravový má 35. Tak jo, tak, no vlastně. Dnes také mě mám vysoký ztráty.
není jak ty vole, že si tam s kombajnem dáš 40 vole a žádný strán. To je ne MR. Víš, ale to je líza, pane Žiku, jak je to hned jako bez Amerika, to je pěkně na hovno. Mě to nebaví, už hrát bez Amerika. No, přesně. Tam se rozjedeš, pustíš plyn, on ti to zastaví hned. Tady to hezky dojíždí. Třeba. Nebo já jim z kopce ti to tohle. Se rozjede, že? Takhle jdeš tu stejnou rychlostí kopec. Hlavně on i ten prach z toho dělá hodně. Ještě mu tam mohl dát ten washable mod. Dělej, pojď, sypej. Ty ba, když si uvolil trubku od ty sloupy. Dej hejte. Doufám, že nejsou jsou kolizní. A trubka není kolizní, ale je. O, takový lak, co je? Aha, uda. Takhle si pod sem ještě nic neviděl, ty jo. Co za jízdy? Ne, ale je kombajn, kombajn na poli a traktor na cestě. Jo, to jsem viděl. Já ne. Aaaa, sloup debilní, kolisní. A ten sloup by, tohle trubka je taky. Vidíš, já se si kam tam je volíš tu. Já mám lagy teďka jak svině kam. 5, 6, 5, 2. On, ak já ten KT trubky nejím kolisní být. To 97, tak se. 98. 99. Pojď. Tak to je má kilo. Kilo. Ahoj, šofu. Víš, kam se to vozí, ne? Ne. Na farmě máš... Pojedeš hnedka na farmu, co to je H-man. A pojedeš tím bočným výjezdem a hnedka napravo. A jo, napravo máš hnedka takovou stodolu, takže. Ty jo, po tý panelovce toho psa jak svině. A psa. Kvůli teď tomu se mi ta mapa líbí. Když na koufru jedeš, vole, tak do tý panelovce ti to vůbec nezináčí. Já si pustím na PSPčku spát bez vole. Já na to seru. To brzo. To je to, jak je tam napsáno lager na tom? Jo. A buď do jednoho nebo do druhého. Víš, jak jsem měl před tím kombajny? Ne. Přískeš jak ty dva lípů.
Tak zatím je další příležitost do a povolit to rozdělení po dvou plodinách. Jo, tady je řepka a něco, nějaký obilnina. Tam by měl být ječmen, no. Je to tam? Čekaj, ještě se na tom ne. Tak prý ne. Tak mi to. To myslím, že je pšenice a teď myslím, že je jedno. Půjde fasil. Ty fasy, co tam nevleze na vejšku? Ale leze. Tak bál jsem se s tím jistotou, vole. Tak mi to... Otevři ty druhý dveře. A nevím, jestli tam s týma věry. Na servu, jak jsme to tam prohrávali, tak to už bylo něco. Co píču to je? Baják má frý, všechno je to stejný, stejný jak to. Co tam děláš v tom fendu? Dobrá hala, že? Mhm. To Johna pak někdo ty garáže, jak je blízký. Všechno bude. U nás máš 770 kg. Je to reč. Tak já. To přijde úplně to samo jak tohle. Ty vole, já mám vypojený pedál. Mně se vypojil pedál a proč mi to nepak.
ta jsem před 80 má delší trubku. Pojď na zpátečku. To jo. Mě samotného nebaví. Když by ať by ty živole musí vysvětlout z kombajnu, vole. Kdybych si vlajek. Jasně. To mě taky ne, ale musím. Nedá se dělat. Takže ty jsi byl na ocelovej ptácí, jo? No. Dám si cigaretku. Co? Já si mám cigaretku. Já tě zdravím, velký hrdino. Nepřímo o konci covid, ale. Ano. To je od pán Cojdu, jo? Ano. Tak já je poslouchám, ale tvůj boj. Mně se líbí TikTok, jak má TikTok je udělaný na to, kdo není, ne? To mobilní. To si nahrával dneska ten Let's Play. A. To měl přepočení, no. Já si koupím ještě jednu, 780. S tím jiné auto kombajner. Kdyby šel ten Kenek, ty vole. Jo, no. Co máš vlastně ty za kombajn v singlu? Co? Co máš za kombajn v singlu? To samo, akorát kolový a bez emerka. 780, jo. No, no.
zajde. No, protože dvakrát to stačí obět, ne? No, teď jo. Já auto si to vyhýš, ty. Nemaj tak. U nás mají vlastně 8 metrů, ale ty jsem si tam dostal. Vem to tady rovnou, ne? Já to vezmu tady potom. Po těch balejích, ale to bylo jen. Já už tím jedu, já mám 93. Ty vole, blbej sloup. Potom bychom mohli zjít hned tu pčenku vedle tady. Teď jo. Koukal jsem, že ty v těch hebce moc nechešíš průseky. No já jezdím okolo. Většinou. Ty vole, už jsem chtěl dát tohle, jakože SC ne, menu, no. Pauzu. Pustit si muziku, jak mi došlo, že to pojede dál, ty vole. Ty jezdíš na ten pomat, jo? No. Tak já na gamepadu nemůžu řadit, a navíc té trojku, teda Fent nemá té čtyřku. Ten něco má té čtyřku. No právě. A jako držet tu Včku dopředu jako kdyby, tak to jako fakt nevím. Jezdíš teďka na gamepadu? Na gamepadu držím, či co to je kurva? Ano. RT, no prostě střelbu jako kdyby. Kdo hraje střílečky nebo ne, prostě na Xboxu, tak ví. Já když jsem dechal analog dopředu, jedním analogem jsem jezdil a zvedl jsem se tak. Kámo, to je ukázku, jak ho vnitřu. Na sen. Ta kamera je v tom výhodná. Mhm.
ty vole. Mně se je, jak se to vždycky úplně, když člověk rozjede. Zvali zpátky. Čupu. Cože? Zvali zpátky. Ne. Pouštíš už. No. Ne, já už tě vidím. Zapnu kameru, ne. Tak to budu hulovat. Jo, ono už to zachopuje 40 minut a udělal jsem úplný okno. No jo, no. My se šokem budeme asi hrát off-screenu. Video. 100% ne. Video asi zítra. Jo, jinak vám děkuju za hodně velkou podporu, za 52 odběratelů. Moc si to ocením. Za chvilku za mě bude ten komerční kejku. To je bůh. Ne, já to pěnu. A víš, co se mi líbí, jak někteří lidi chtějí, že zkomerčení, ale a co, tak zkomerčení. Se mi to nelíbí, jak tvorba, tak si budu hlásit. Tak jej víš co? Čau. Jasně. Radši je Peťa nás musel. 42. Máš jako na všech polejích hebku, jo? Jsem si myslel. Seru na to, zvučáš, budeš plnej, ale nebudu jezdit, tak já pálím naftu. CCA to bude 40 minut, ale na stovkách mám 47. Zapnul jsem to až pohledy, když jsme dole odpoli. No, tak já bych to ukončil. Nejde šukem se s váma loučíme. Jo jo. S tím velkým let s plážníkem. Nudným vole, zážimný dílek, což. A zatím čus, lajkujte, komentujte, dílejte. Pa pa!